Dneska nám stoupá vzhůru na traily Rocky. A jinak vyjíždíme teda ze záluží. Zaparkovali jsme u hlavní silnice na parkovišti přímo u místo zemědělského družstva. A tady jsme vyjeli takovou stezkou, která pokračuje teda až na traily Rocky 1, Rocky 2. Jinak je to stejná cesta, která vede od trailů Epona. Takže taková spojovací stezka. Tak tady potom, když vyjedete tou krátkou cestičkou, tak přijedete na rozcestí, je tady vrch záluží a je tady rozcestí doleva doprava. Tak a vy se dáte doprava, je tady od bike zónu taková šipka červená a teď už na ní není vidět nápis bike zone, jo? Takže dáte se teda doprava tudy. Tak budeme jim věřit a pokračujeme do šipky. Tak, potom co teda vyjedete a odbočíte na další křižovatce doleva, to bacha, to jsem zapomněl říct, tak vyjedete tímhle tím způsobem, nebo můžete jet tadyhle po té louce, přímo od té první křižovatky s tou cedulí a vyjedete taky tady. A když se otočíme, tak už vidíme začátek trailu Rocky 1, Rocky 2. Jo, takže tady je úvodní cestička, ta vede tamhle nahoru a tam se to pak bude lámat a pojede se teda z kopce dolů, doufejme. No, takže přepneme na kamery a jdeme na to. Víc to nedám, musím na takovou jenom.
Takže děcka, teď jsme teda vyšklhali z roky 1 na Murigán. Krásná cesta, užijte si to, je to úplně po rovině, z kopce pořád, super. Akorát mi moc nevěřte. No a teďka teda už jsme sem vyšplhali, takže teda jdeme se podívat, co nás tu čeká. Dobrá, jedete černou Murigena. Je to tady hodně ostrý. A už je dole.